Já vám přeju všem krásné, spařené a vlhké odpoledne, protože já se přiznám, že já se teda takhle cítím. Tak mě omluvte, já jsem se chtěla pro vás načančat, chtěla jsem si udělat takový ty kočky, jakože budu, a najednou jsem přijela spařená opravdu jak párek, musím to takhle říct. No a já si myslím, že jsem si připravila celkem dobrý repertoár, takže vy určitě tančit nebudete, což naprosto chápu, ale můžete si zaspívat, takže první písnička, tu jsem si vypočila od Nagy, od Country Beatu, se jmenuje Skály. Tak. Můžete zpívat. Cesta skončí, skálou chci se stát. Jeden bílý kámen ke kameni dát, až přijde den, kdy zavolá tě známý hlas. Skálou chci se stát. Tou bílou skálou chcem se stát. Svůj kámen ke kameni dát. To by mě zajímalo jak? No, to se radši neptej. To potom tak padne na dno a neví, jak se z toho vyškrávat, ale vzhledem k tomu, že ženská je silná, tak to vždycky zvládneš. To je pravda, člověče. Vy, babi, máte takovou nějakou sílu v sobě, že nás chlapi, to vždycky stojí strašný balík. No, my máme z toho důvodu, že nosíme v sobě ty životy, že jo, a rodíme ty děti. No, kamarádku, to má asi 16 životů. Aha, není to kočka? No, skoro, ale je pěkná kočka. Jo, tak to je fajn. Další písnička se jmenuje Živly, je stará asi přes 50 let. To se tady hodí dneska. Text napsal, skvělej text, načasovej, Jiří Grossman a hudbu Jiří Bravec. Už po léta a psáno stojí, že dítě spálené ohně se bojí. Vím to už po léta, že není radno dívat se upřeně do studny na dno. Přesto už po léta, co si mě nutí, pálit se klidně a topit se skočí. Topit se tiše, neprůzračnou vodou, topit se v tobě a než se
Já jsem dělal jenom takzvanou pohybovou skupinu. No, doprovodnou. Ale solo dobrý, doprovodná. Ale já jsem si vzpomněl, já mám kamaráda, který odtaď emigroval a žije v Německu. Dělal u Siemensu, protože je strojař. A oni ho vyhodili z práce. A tak on furt přemýšlel, jak se bude živit. A pak si vymyslel, že bude vlastně jako doktor. No a tak si udělal, odevřel ordinaci a říkal, vyléčím každou, tam měl reklamu na internetu, vyléčím každou nemoc, stojí to 500 euro. A měl souseda, takhle v tom nějakém středisku nebo co, doktora doopravdického. A ten si řekl, počkej, já ti dám. Šel k němu a říká, helejte se, já jsem tak trochu ztratil chuť. Opa, sestří, z krabičky, medicínu z krabičky 22. Sestra přinesla medicínu z krabice 22. On to nabral do něčí stříkačky. Říkal, vyblázněte jazyk, stříh mu to do huby. Opa, ježišmarja, já to je pepsi. Vidíte, vrátila se vám chuť, dostanu 500 euro. Ten chlap, ten doktor se dožeral, říkal si, Hergo, tak to musí vymyslet něco lepšího. Přišel a říkal, asi na 14 dní, říkal, já ztratil úplně paměť. Co s tím? On se zamyslel a povídá, sestři, krabička 22, medicínu přineste. Odevřete hubu, vyblázněte jazyk. On to udělal, on tam cítil zase benzín. Upa, to je benzín, pavíde, vrátila se vám paměť, dostanu 500 euro. Ten doktor už se teda fakt dožral a říkal, Hergot, to by bylo hrom, abych já profesionál ho nedostal. Přišel a říkal, člověče, mě úplně se ztratil zrak. Já nevidím, já vidím jenom matně, jakože světlo a tmu a nic jinak nerozeznám. Upáno, člověče, to vám nemůžu nějak vyléčit, to vám budu muset vrátit, teda dát tu tisícovku, co jsem si líbil, když nevyléčil. Upáno, to byste byl moc hodný, mě by to moc pomohlo. On mi dal